Ahoj, mé jméno je Gabča Horáková a jako vedlejší specializace jsem si zvolila daně v podnikání, která se výborně hodí k mému hlavnímu programu účetnictví. Když jsem si vybírala vedlejší specializaci, tak jsem přemýšlela, co je vlastně ten největší kamarád účetnictví a úplně jednoznačně jsem dospěla k tomu, že to jsou daně. Co se týče této vedlejší specializace, tak se vůbec nemusíte bát, pokud přicházíte od někud jinud, že byste v tom nějak plavali. Všechno se to bere od začátku, od základu až po ty složitější věci. Sami uvidíte, až se dostanete do profesního života, že na účetnictví a na daně budete narážet úplně kdekoliv. A proto je důležité těmto problematikám rozumět. Vedlejší specializace jsem využila už v rámci své první profese, kdy jsem nastoupila do účetnictví a ten přesah do daní byl opravdu obrovský a hned jsem využívala všechny své nabité znalosti a i v současné práci, kdy vlastně směřuji k daňovému poradci, což je certifikace, kterou bych si ráda udělala, tak vlastně znalosti z vedlejšky mi hodně usnadňují učení se na tuto těžkou zkoušku.